Ahoj přátelé, tady je Albi a vítám vás u čtvrtého dílu ze hry Raft. Tak vidíte, já tady pracuji stále na mém raftu, teď jsem delší dobu takhle hrál, chvíli sbíral jsem suroviny, aby jsme mohli trošku rozšiřovat raft, vidíte, přibyly tady nějaký ty sítě, zabil jsem jednoho žraloka taky, tak tady vařím si maso a tamhle začíná svítat, tam už proběhla celá noc a přede mnou se objevil ostrov, takže u toho asi zakotvíme. Jednak, aby jsme si nakutali zase nějaký suroviny dole. Prozkoumáme trošku ten ostrov, protože já jsem tady tavil. A pojďte, jsem tady zásob, chtěl jsem teda rozšířit, takže ten plast tady můžu nechat. Tady máme už 13 železných cihliček, teď tavím tady ty měděný, tak já to tady všechno vyházím, ať jsme prázdný na ten ostrov. A jsem asi, co mám, že nebudu potřeba tohle a to kladivo. To můžeme klidně nechat, pádlo budeme tam, ukaž, jak jsme na tom, tak jsme daleko, budeme asi muset zapádlovat, nebo se řídíme na něj přímo, ale asi možná přímo na něj. Tak, tady, no naštěstí plujem takhle, takže tady těch sítí se to moc nechytá, ale už jsem něco teda nalovil nějaký ty zásoby, takže pak rozšíříme raf zase a jo, tady asi nechám to syrový maso taky rovnou a akorát se mi tady jedno dopeklo. Tak, už nějaký napečený, jo, syrový tady necháme, tu jedinou rudu tady necháme. No, já jsem akorát to, no necháme ty koky, já jsem narvaný. Počkej, jo, tak tohle můžu vyndat, no vlastně se nepomůžu. Vlastně, a sakra, tak já nevím, tak třeba tohle vyndáme. Dáme to tady a ty krabice zatím, tak s těma zbytečnostma. Tak, jsme na tom a míříme přímo k tomu ostrovu, zdá se, že ani nebudu muset pádlovat. Ty jo, tady jsem zatím něco nasyslí ještě. Tak, pojďme, já se připravím. No ty vole, abych odsaď odjel, potom jak se nezachytil nějakou mělčinu, to už se nám taky stalo, když jsme zkoušeli znany z multiplayeru. Takže já to asi nechám takhle radši trošku dál, dobrý, stojíme. Dobrež, tak asi musím zabít toho žraloka, když butí pod vodu. Tam to zrovna žere, hajzl jeden. Necháš to. Mis. Jinak mimochodem pro žraloka už mám jméno, pěkný jsem vybral, děkuju Sisince. Navrhla spousta jmén a mně se z toho líbilo jméno Sushi. Takže budu na něj volat Sushi, aby věděl, jak dopadne za chvíli, i když teda spíš možná steak, ale Sushi je takový romantičtější pro žraloka, že jo? Tak jdeme se podívat na ten ostrov nejdřív teda. A ty kytky asi úplně sbírat ještě nebudu na barvičky, tak melon si nazbírám, jak to vypadá, tady asi žádný zvíře nebude, takový menší ostrov. A pokácíme nějaký ty stromy, když to půjde, asi jo, když už mám tu sekeru. Tady nic. Postupem času, teda až spíš ke konci, nebo už bude to být toho hodně opravdu, tak budeme mít detektor na poklady, tady budeme moc najít vždycky jak nějaký pár pokladů, jeden, dva, třeba takovýhle venčí, no, tady na tom malým asi jenom jeden. Poklad s různými lisičkama, tak tady. Asi nějakou krabici, tady byl s něčím zajímavým, a vyskáču. Nahoru asi zdá se, pojď chlape, a to dáš. No, pojď. Ne, nepovede se, ty to tam fakt jo, jde. Fuj, ale byla to dřina, a co tady nic, stejně. Krom kytíček barevných, OK. Jak tady to nic extra vidím, no, možná tenhle stromeček můžem. Nějaký kokos. No, udělám si do kuchyni, kolik mu začít vařit, je lepší jídla trošku. A taky nic, aspoň na krabice by tady byla něco extra, nic. A pod vodou bude nějaký podvodní tunel, nic stejný vůbec, jo, krom těch stromů a kytíček, no dobře, no. Tak půjdeme pod vodu, okávám se zabít žraloka. Doufám, se to obejde bez nějakého incidentu. Já teď někde mám rád na který straně, tady zatím, jo, výběžkem. No, tady to spousta, vidím Sushiho, tak. Tady doplníme rovnou, co jsme našli, vyházíme, i když vyházíme. no ty, k tomu jídlu to taky nic nedám už. No možná, ale vás tam nedám, to tam dám, kokos tam nedám, semínka jsem měl tam nějaký. Semínka byly tady někde. Že jedno, tady semínka, tyhle tam máme. Tak, co ještě máme? Ten balon bych možná něco mohl sníst rovnou, tak. Tak dáme ještě senku sem.
Petrem Meloun. A si pošetřil na tu žízeň trošku, jo, tady mám místečko, tak, bezva. Takže já teď budu muset pod vodu něco tam natěžit a musím asi být toho žraloka nejdřív, doufám, že se to povede. Tady jsi suši, pať, mě z tebe zase večeře. Tak, jsem zpátky a hoře, no. Něco jsem natěžil, dostal se mě napad žralok. A vyhrám mu něco tavy do toho, tak třeba měď, tak vyházíme, no, když vyházíme zase, že jo. A že jo, zase tam nevyjde. Klej možná, jo, plast, písek, tak. Bezva, něco jsme našli, no, abych tam ještě šel, zabil jsem žralok, ale potřebuji si udělat další ten oštěp. Už mi umřel, tak já mám z něj maso zase nějaký. Taky se vezmu k sobě se najíst. Tak, dobrý. Dáme si nějaký pitivo zase. Zrovna se dělat má, on ten žralok se znova obnoví. Zrovna obnoví, určitě bych řekl. Když tam koukám se do hrabu dolů. Zrovna, už se taky nevejde. To taky ne, to bude na plast dobrý. Měď, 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 aby se tam vejít mohla, to vlastně tam nevejde.
Tak jo, potřeba nějaký bolt, jestli se nepletu, jsem to viděl, ten železný bolt, dva metal ingoty, takže takhle, takhle. Jo, takhle si to necháme a... Vělana, ok, tak. Ezva, on si možná na chvíli rozběhá hák, tak já jdu zase dolů. A vezmem to teď. Tyhle, no, protože uvidím, týč mě tady docela, je tady něco. Nic, takže musím tam na tu stranu zase se nějak dostat. Ten žalob už se zase objevil. Nic, já tady asi v noci nějak budu ještě teda pod vodou se zabývat takhle lovením něčeho a ráno vyrazíme dál. Tak začíná svítat, já jsem něco ještě dole nalovil, tak už tady jim železo, peču žraloka. Tady jsem si udělal další pití, tak zapijem a můžeme asi vyrazit na cestu a máme pádlo. A kam nás to zanese? Asi tam ty varono, to bude padlování tohle. Takže já odeberu kotu a chtěl to asi teda nějakým směrem. A jdu dobře, no ty moc ne. A ty varono, doufám, že odsaď odjedu teď. Co je dobrý, jako bych ty ale by to bylo lepší tam asi ne. Ty koky, jak mám padlo od toho ostrova. To nevím, jestli přepádl ten vítr, ty koky, no doufám, že jsme tady ne... No, tak tohle už není vůbec dobrý. ty vole, no to je dřina. Jo, dobrý, že mám zase snad trošku 10 tam tím směrem. Doufám, že zašplejšnu tady na tom a skončím tady, no samozřejmě. Třeba bych tam, plujme. No, dobrý, pojď. Takže si musel udělat nový pádlo, asi koukám časem. Je, no to jsem myslel, bude rychlejší start, odsaď teda jedem. Někam tam, tak, na suroviny prdím zatím, potřebuji se... Tak až... dobrý, ještě možná kousek radši tam. Možná by nás dnes vítr sám. A dobrý, to už snad nějak odsaď se vymotáme. Tak, a jinak udělal jsem si vlastně... Ty šmejde. Já jsem si tady ještě jednu krabici, protože už jsem to udělal docela dost, že se nevešlo, tak jsem tady trošku dostřídil, koukejte na ten plast, co máme. Tak vezmu si k sobě dříví plast, protože budu rozšiřovat raft. Tak mám třeba nějaký prostor, tak a peču teda. A tady měníme železo, nechám tavit, tak. Já tady mi došlo dřevo, bezva. Tak frčíme. Mizíme, jo, mizíme, pohoda. Dostali jsme se pryč, tak potřeba jich cestou sbírat nějaký suroviny, taky to nemyslím zvládat, takže dáme nějakou podlahu. A když to máčí rozšiřovat nějak do šířky, že jo, nějak tady z té strany, tak dobře, tak začneme takhle. Tak tohle bych potřeboval opravit. Mě se žral žralok. Tak ještě 80, 100, ještě někde tady teď kousal, nevím, kde to bylo. Nějaký kus je tady ještě sežraný. A jo, tady. Tak, a ještě jedno to rozšíříme, asi jo. Jak se to bylo točený takhle. Aspoň trošku, jak to vypadá, tak, tak. A kdo bude předek, kdo bude zadek, jsem si nějak určit, jak to bude vůbec orientovaný, ten můj raftík. A přidáme asi i to takhle tady. Lineu, tak no akorát jsme na tom s surovinama nic moc už koukám, tak a no a teď už bych pomalu mohl začít stavět, počkat, tak tamhle bude linea s tím a tam by mohla být. Že bych mohl začít nějak z téhle strany dál stavět domeček, takže bych to ještě minimálně jednu hru potřeba rozšířit. A když jak se to vezme, když bych začal tady. Dal zeď, ukáž, jak by tady pala zeď, zeď. Můžu tam dát samozřejmě nějaké listí, který nemám, poloviční splenku. Ukáž. No, tak nějak bych tady začal. Do šířky, nevím, tady bych dal dveře zrovna, přesně tady bych dal dveře. Takže jak by se tam výjímali, jaký tam dáme, dáme tam z listí. A ty pady docela pěkně jako. Já nemám listí ovšem. A to je blbý. To je blbý, ale listiní mám tady dobrý. Tak, ať si to narýsu, tím kde mám začít. Tak, tady si řekl, že budou dveře. Co nemám ještě? Je, hřebíky, aha, to jsem se nevšiml, že otřu taky.
Máme nějaký hřebík. No, to bude trošku dražší teda, no, s tím listím. Sakryš. Tady. Jo. Máme dobře orientovaný. Co se týče ven a dovnitř. Ne, by to mělo patřit. To by mělo patřit ven. Tak, takhle. Jasný. Ráda, ukaž. A máme základ. Máme dveře, tak tady odsaď ještě růst naše bydlení dál. Tak, tady tam se málo nachytalo, no, to je strašně málo. Hele, ostrov, od toho jedu, nebo tam? Já tam tím směrem jedu teď někam. A tak zase nemusí kotvit u každého pidi ostrůvku, že jo? Tak, a já mám tady vlastně nějaký ty suroviny, co bych mohl rovnou dát stavět. A stavět, co to mělo, vyrábět nějaký věcičky takhle. Co jsme už objevili, třeba tu láhev na vodu mi teď napadá, třeba jsem si, teď jsem tam dal železo, já jsem jantar. Protože takhle přechodně vyhážu zase ten bordel. Protože chci dát tavit ty nějak ty řasy tady. Místo toho železa, tak. Potřeba se z toho udělat tohle z toho, z těch řas. To přeložit vajnů, nevím fakt co znamená. Takže šup, železo už se rozstav, nebo jsem tě tam dával. A mohla tím chytat tady něco, než se to rozstaví. Kolik třeba tu flašku, mimochodem. To bude pod jídlem. Já se byl třeba na tohle, když mu toho plastik. Jo, na to potřebuji. Taky tu lens. To potřeba dřív flašku nebo tu kuchyňku. No, zkusím říct tu flašku. Tu kuchyňku toho potřeba i víc. Jiných věcí. Je, doufám, že se zaseknu ten ostrov přímo, když tak na to koukám. No, to přímo asi jo. Mrknem straně, když už jenom okolo, asi jo, ale já nemám kotvu. A to jsem vlastně chtěl udělat jako jednu z prvních věcí a pevnou kotvu, to je pravda. Tady jako jich věcí, co člověk dělal, plenky máme, metal ingot, pantíky jo. A tohle potřebuju. Tohle potřebuju a tohle. Tak, kotva, jo, ale budu potřebovat i cíle, to je zmatek, tohle já už mám žádný prka na sak, když potřebuju, a přímo toho ostrova, bezva, potřebuju totiž udělat nějaký prostor na tu kotvu, ona je docela velká. Když se podíváte, aby to žralo, mě sežralo. Počkej, jak se to říkal, že to bude, tamhle bude, jako do baráku, takže já to může jim někde pomohl, takže někde tady v těch, no to je moc, takhle někde bych jí dál, no. A tam na to nebudu mít, asi se obávám podlahu správně, správný počet. To tady to ukončíme. Tak. A už nemám, co nemám dřevo. Já sakryš. Když to tam ještě ukončí. Když já se bojím, že mi ten raft uplavat, že to jako nechám puštěný, co ještě tam asi je postavím, co? A ještě potřebuji minimálně tři kousky. Já bych to asi vymyslel. Dobře, potřebuji dřevo nějak rychle. Ale by dělej něco. Tak já jdu na ten ostrov, tam nějaký strom, rychle okácíme. Mám místečko na věci, mám. Tak, to je chaos, to je chaos! Může draftnout koš na tím na místě. No, nemá kam plavat zatím, dokud se nezmění vítr. Něco jiného tady nenajdem. Fakt, že mě nepřekvapí tady nějaký zvíře, ale nevypadá to. Kytky, tady to bude někam nahoru. No, ale něco tady, sorry. Jakou krabku, že bychom našli, co to tady je. Někdo by tady mohl být krabice, že tady tohle. Tak, ananasy, beru. Je to krabí, jo, tady je schovaná, vidím. Ježišmarja, teď to všechno za něj vypadalo. A do pytle, semínka nepotřebuju. Žádný semínka nepotřebuju. No, teď jsem si zaházel. Šroub, semínka nechci, se spalo, ještě něco vypadlo, hřebík. Tady to jsou semínka, dobře, trčíme, víc stromů nevidím. Možná mi odpalovala raft. To bych byl docela nakrklej. No, nevím, jak té straně to je teď. Tady ho nevidím nikde. Vezme to tudy. Jožiš. Doufám, tam bude něco, co ze mě vypadne zase.
Nic, protože ze mě nic nepadá. Moment, kde je ten raft? Je až tamhle. Až tamhle, tak. Mám jít pod vodu a tím těch rud a toho mám dost, takže asi ani ne. Tak, a zvím varost, nějak to pověházet. Počkej, já jsem chtěl něco. Jo, ty jsme asi našli. Dobře, jsme našli nějaký šrů, jsme asi našli. Jsiš mi roka. Nebo co se dělo? Dobrý. Já si možná cítil tady kamaráda sušího už na grilu, co? Tak. Jo, hráme tam ta vidko ještě dole, to je pravda. Tak. A jsem zase zmatený, takže potřebuji ještě nějaký plas k sobě. Vyvázíme plenky a potřebuji dostavět na tu kotu aspoň ten flag a vyrazíme zase někam. Ne, vlastně nevyrazíme, já jsem chtěl, ne, nechci jít podvodu, vlastně všechno mám. Čekej, dělám to dobře. Tak, tak, tak. Je tak, jasný. Počkej, točím si to kličkou nějak, rozumně, třeba. Tak. Tak. Tak, a teď se zase odsaď musím ale to nějak vyškrábat. Co už asi nebyl úplně jednoduchý. Šli s tím, že já teď u sebe netáhám zběžně bordel, který jste netáhá půlkem. A zase melouna se asi nějak nasytíme zase. Šup. Dva. A takže jenom tady stejkem. Ale už jeden, mění se vítr. To musí využít rychle, kde mám pádlo. Já jsem zase nějaký jiný. No vlastně nějak nezašprejsnout. Já mám nějaký výběžek. No to je, to vypadá dobře vůbec. Jedu odsaď, někam někdy. Jedem. A to, že... Jo. Pojď chlape. Zaber, zaber, než se ti rozbije pádlo. A bude po pádle právě teď. Jsme na tom. Je! Jak to jsem spát? Takový vítr mě sfoukl dolů, jo. Tak, dobře, to vyměníme. Jsem se jak zakoukal, jestli to zvládneme. A je pádlo, že jsme mohli jako obeplout. Asi jste museli udělat pádlo nový, že jo, časem. Tak jasně nějaký plenky, tak co jsme udělali, no jsme to asi nepostavili. Deska, zase to byl takový meditativní výlet spíš. Napiju, ne napiju, já jsem vlastně plnej všeho. Jsem to chtěl, kokos, to vyhodím. Jo, udělat aspoň tu flašku, abyste viděli, jak se dělá, no když, jak se dělá, že jo. Jako všechno, především já si mám fakt stavět ty všechno takhle z toho listí, protože těch hřebíků a tak bylo potřeba docela dost a toho listí. Já se něco nazbírám jeden vůbec. A tu, že trošku jo. Necháš to, já tě vidím, suši. Jinak, samozřejmě, takhle funguje kotva, že jo, spustíte, budete stát na místě, nikam vám raftík neupluje. To je hloubka. Vytáhnete, jedem dál. Tak, a přemýšlím, jestli mám něco na to. Na vyzkoumání tady ve stole, jestli jsme dneska něco nenašli, ale asi na extra, tak to tam dáme, tak vyplníme plenky, ať se taví pěkně. Uděláme tu flašku a budeme končit. A tudu, co tam, med, zatím nic, péra nemáme. Elektroniku, to bychom možná mohli ty obvody dělat, ne? Nebo ne, počkej, jsou tady. Jo, vangu potřebujeme, copper ingot máme, jo, tak aspoň něco máme vyzkoumat zase. Tak, mám tady copper ingot, potřebujeme dva. Ale potřebuji tavit jako dívej, tak tady ten obvody elektrický by se vyvadal, tady obíjeme jak družice. Tady vyzkoumat, něco nového se učíme. Antena, receiver, radar, no, budeme smířit tam, kam potřebujeme, jak jsem dozvěděl v příběhu nějaký body, kam máme jet. Tady zalejvač automatický, co dál, jo, pak dáme zkoumat flašku, tohle jsme nedali zkoumat, jo, takovou flašku můžeme klidně dát. Tu řasu, jo, ploutve, aby se plavali rychleji pod vodou, si můžeme se oblíct. Myslím, že lokálné, to se chytají věci do těch sítí, ale to zní jak, že lokálně útočí.
Ukáž tu flašku na vyzkoumatej, jsem vzal sebou. Pod vodou tu jsem vzal jednu, ale kde je. Protože v tom se dá dělat hnízdo a pak mám tam sedí racek a nechávám tam péra a koukám, že to musí nějaký vyzkoumat, takže já ji tam fláknu. Tak hnízdo, tam mám bez racek, pak dáme péra vyzkoumat. Tady výbušný prach nemáme, sklo, jo, to musím já dostavit písek, aby mohl dělat takovouhle větší na vodu zásobník, nebo dělač vody, flašku, budeme moc dělat dejchák, vajíčka, no a pak to takhle půjde dál a dál se rozšiřovat, co všechno můžem a nemůžem. Přitá se nehoří, jo, plenky by došly. Mám zpět tu flašku, kterou bych si rád udělal jako první. A 4 potřebujeme. 4 bude třát. Jasný, no a se mezi tě sám rozloučím, pak si udělám tu flašku nový, tak už se začíná sbírat tady automaticky nějaký suroviny. Tak jenom teda, jak bys si to představoval, abyste viděli moji představu. Čekaj, jak jsem to říkal, že si to představu, tady by byl předek asi. Tak bych to orientoval dopředu, tam by byl zadek. Tady by začal růst nějaká, jakoby, že samozřejmě bydlení a věcičky, kde bychom měli a tak. Místo někde na forčku, pak na zahrádku, na zvířátka, no, takže tam se musím držet předku, že bude předek. Že pak samozřejmě sem dají namontovat ty kola, které jedou na biofuel nebo na nějakou páru prostě a pohání vás to. Nejste závislí na větru, tam je nějaký ostrůvek, ale nějaký pidi, to nechám bejt. Můžu vlastně něco sbírat, tak můžeme si udělat tu flešku aspoň. Máme tak. Dobře. Takže takhle sbírat prostě. Do foroty vejdou se tam ty, teď nevím, pět dávek myslím prostě vody. Takže máte větší zásobu někam, když pojete na ostrov, nebo někam na cesty větší. Bezva, to bude asi všechno ze šího dílu, já se budu chvíli o sebe starat. Takhle bych si udělal nějaký ty věcičky do foroty, vaření a tak. Tak tady porychtuju a uvidíme, kam nás zase vítr zavede. Už máme pevnou kotvu, už nemusím schánět šutry na kbelík, tak začíná se z baráček, i když hodně, teda hodně imaginárně jsou dveře jako první. Zítra bychom snad mohli tam udělat tu kuchyň, kažce, že to na ní vůbec potřebuji, jsem říkal, jo, taky ten vajngůl, no, ten nemám. A v noci samozřejmě budu hotavit, je by se mít dost těch plastů, co to byl žralok, jasný, necháš to. Suším zmysloce. Tak, a já vám díky za sledování. Pokud se vám díl líbil, dejte like, komentujte, co si myslíte o tom přežívání, co byste poradili vy zkušenější, nebo co byste chtěli vidět vy méně zkušenější. Neříkám, že já jsem nějaký expert zrovna na tu hru. Hrál jsem to znady jednou multiplayer, ale už snad jsem se něco naučil. Tak a pokud nejste odběratelé, začněte odebírat, ať nepřijete o spoustu dalších videí i z dalších her. A já se budu těšit u dalšího videa. Tak a tady zatím říkám, strávím moc sbírání zase matroše, tak něčeho děláním a ráno uvidíme, kam vyrazíme. Možná bych ještě se rychle podívám na ten radar a tak. Třeba to už vlastně všechno můžu dělat, už potřebuji jenom matroš na to, no, tak uvidíme. Rychle budeme mít tu anténu, aby jsme se mohli vlastně vydat po stopách příběhu. Já jsem ještě nic nenašel, tady ještě nejsou žádný koordináty. Dobrý, na něco narazíme, mějte se fajn, zdraví vás Alby ze svého stále se rozrůstajícího raftu, ahoj.